Vítám vás u dalšího vysílání Sušitecké radnice. To má pořadové číslo 515. A první slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky Milanu Konfrštovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. V současné době probíhá zateplení pláště budovy Domu lékařských služeb. Této akci předcházela rekonstrukce přízemí domu, to znamená ordinace praktické lékařky a lékárny. Na straně lékárny došlo k rekonstrukci kanalizace, která byla po 30 letech již značně zchátralá. Došlo k opravě podlah, omítek a dalších součástí vybavení lékárny. Na straně praktické lékařky došlo k celkové rekonstrukci přízemí domu. Opravily se omítky, elektroinstalace, dali se nové dveře, byl instalován nový podhled stropní a samozřejmě udělali se i podlahy, včetně podlahových krytin. Tyto dvě akce nás stály bezmála 650 tisíc korun. Vlastní zateplení domu má rozpočet do 2 milionů korun. Druhou akcí, kterou bych chtěl zmínit, byly opravy místních komunikací a některých chodníků. Celkem bylo opraveno 10 700 metrů čtverečních komunikací, což je při průměrné šířce komunikace 3 metry, délka 3,5 kilometru. Na všech komunikacích musely být před položením koberce zvýšeny o 5 cm všechny kanálové vpusti, uzávěry vody a hydranty. 5 cm je výška položeného asfaltového koberce. Následně ještě dochází k úpravám některých nerovností a nedostatečně vyspádovaných komunikací. Konečný účet za dílo ještě nemáme, ale cena se bude pohybovat okolo 3 milionů korun. V letních měsících jsme ještě provedli opravy spár v komunikacích tak, aby jsme zamezili zatékání vody a roztrhání mrazem v zimních měsících. Také na konci září jsme ještě opravovali výtluky a díry v některých místních komunikacích. Musím říci, že tyto opravy komunikací jsou nejrozsáhlejší za posledních 15 let. Ve stejné době proběhla také oprava parkoviště u Motorestu. Tuto akci dělala jiná společnost, než která pracovala pro město, a oprava toho parkoviště nebyla záležitostí města. Tímto se s vámi loučím a těším se na další vysílání. Ve středu 27. září uspořádalo město Hoštka další z již tradičních tanečních odpolední s hudbou. Tato akce proběhla v hotelu U Lišky, k tanci a poslechu hrál pan Kačány a nechybělo ani malé pohuštění. Na úvod se hrála také již po několikáté hra bingo, tentokrát o krásné keramické hrnečky s emblemem města. A kdo vyhrál? Paní Šotolová, paní Slívová, paní Hubalová, paní Májová a paní Červenková. Všem výherkyním ještě jednou gratulujeme. Tancovalo se, zpívalo a kdo přišel, ten si to moc užil. Cestu má.
pro vás máme blok pozvánek. Ta první je na pohádku pro děti. Námořnická pohádka se bude hrát na sále Radnice v Hošce 11. října od 17 hodin. Vstup je zdarma. Český svaz žen pořádá lampionový průvod a dýňovou stezku ve Velešicích v pátek 13. října od 18 hodin. Sraz je na návsi ve Velešicích a po ukončení průvodu bude borštík a čaj. Občerstvení pro děti je zdarma. Pro děti s lampionem je i malá odměna. Ve středu 25. října proběhne v základní a mateřské škole Hoštka den otevřených dveří. Zájemci si budou moct projít prostory školy, navštívit novou posilovnu, podívat se na zájmové kroužky a užít si pěkné odpoledne. Ten samý den pořádá spolek Hoštecké děti tradiční akci Strašidelnou stezku. Ta probíhá ve spolupráci s městem Hoštka. Začátek akce od základní školy v 19 hodin. Po trase si užijete strašidelná zastavení a na závěr vás čeká malé občerstvení. Na cestu budete vypouštěni postupně a v malých skupinkách. Město Hoštka vás zve na podzimní taneční zábavu se skupinou No Name Litoměřice. A to v pátek 3. listopadu od 20 hodin na sále Radnice v Hošce. Vstup je zdarma. Pozvánky Mateřského centra Mája v Hošce. Mateřské centrum pořádá cvičení rodičů s dětmi každé úterý od 16 do 17 hodin. Začínají 10. října. Cvičení probíhá v základní škole v Hošce. Mateřské centrum Mája vás zve také na Halloween party. Ta se koná 19. října od 16 hodin v Mateřském centru Mája. Bude na vás čekat soutěž ve dlabání dýní a na závěr společné rozsvícení vašich výtvorů. Budou se také opékat buřty. Sebou si přineste nožík a svíčku a vstupné je 30 korun. Následují pozvánky na fotbalová utkání našich týmů TJ Sokol Hoštka. To první je v sobotu, 14. října, v 10 hodin změří své síly mužstvo starších žáků s týmem z Velkých Žernosek. A v neděli 15. října od 10 hodin bude hrát dorost s týmem z Bechlína. A fotbalový víkend zakončí nedělní utkání v 15.30 15. října, kdy budou hrát dospělí s týmem z Klenče. Nyní máme jak pro vás, ale hlavně pro vaše děti nabídku zájmových kroužků. Velký výběr kroužků nabízí Hoštecká škola. Najdete zde první pomoc, školní časopis, míčové hry, keramiku, angličtinu a mnoho dalších. Mnoho zájmových útvarů nabízí i Dům dětí a mládeže ve Štětí. Veškeré informace naleznete na webových stránkách www.ddmštětí.cz. Dům dětí a mládeže pořádá nábor mažoretek pro ročníky 2012-2013 přípravka, 2011-2010 děti, 2009 až 2007 kadetky, 2006 až 2004 junior, 15 let a starší senior. Zájemci kontaktujte Dům dětí a mládeže ve Štětí na e-mailu ddmštětí@centrum.cz a nebo telefon 723 604 029. I v dnešním dílu kabelové televize se opět vrátíme do červnových oslav našeho města a připomeneme si další část, tentokrát pátečního podvečera a večera. V pátek od 19 hodin probíhala u tenisových kurtů přehlídka hasičů, hasičské techniky a požárního sportu. Město Hoštka se letos poprvé připojilo i k celorepublikové akci Noc kostelů. Od 16 hodin až do půlnoci pátečního večera si lidé mohli prohlédnout kostel svatého Otmara a také navštívit kapli na nebevzetí Panny Marie, kde každou celou hodinu přednášela paní Vlasta Klekerová. Náměstí v Hošce ožilo kulturou v páteční večer ve 20 hodin. Nejprve se zde představil Min, který při živé hudbě kapely Wolfgang Lederer zapojil do svého vystoupení i děti.
Náměstí bylo potaženo papírem, kde se mohli všichni i výtvarně projevit. Finále večera s názvem Fusion Event Tomase Shaloma Neumana pro Poklove 21.30 a v průběhu hodiny se všem přítomným předvedli se svým programem performeři, živí muzikanti, bubeníci, světelná i ohnivá show. Pro některé diváky bylo toto vystoupení trochu kontroverzní, ale mnoho lidí se i aktivně zapojilo do zábavy a večer si skvěle užili. V dalším vysílání vás pozveme do sobotního dne našich oslav.